návaznosti na to bude pokračovat samozřejmě tímto turnajem pro další kategorie, další týdny, tak jak jsou příznivci házené zvyklí. Samozřejmě je to všechno otázka, co bude, ale já věřím a jsem v tuto chvíli již optimista, že hůř být už nemůže, takže myslím si, že bude jenom dobře. Jste měli loni rozehrané soutěže, ty se vlastně nedohráli, že? Ano, ty se nedohráli a anulovali se kompletně všechny soutěže. Všechno se anulovalo. Naše všechny soutěže. To je škoda, že vlastně taková mravenčí, pilná práce přišla v ní več, že? A teďkom vlastně potom začínáte vlastně jakoby znovu, že? Tak začínáme znovu, ale začínají znovu všichni. To znamená, je to těžký, na druhou stranu startovací metu jsme měli všichni stejnou, všem se zavřeli brány a všichni ten start měli jeden okamžik. Teďkom děcka začali zase chodit trénovat, ubyli vám děcka po té krizi, nebo nepřibyli, nebo? Já vzhledem k tomu, že spolu teďka natáčíme, tak nemám tady žádné dřevo, takže s dovolením zaťukám alespoň takhle. Musím říct, že nám děti neubyli. Samozřejmě úbytek nějaký je, ale jsou to opravdu kusy, které ne, že by ubyli, ale zatím úplně nepravidelně začali sportovat. Takže já děkuju opravdu všem trenérům, kteří i v době covidu zapojovali děti, ať už to byly aktivity, kdy se mohlo trénovat ve dvou, opravdu fungovali, klobouk dolů před nimi. Vůbec já osobně si to neumím představit, že bych šel z práce a měl vymýšlet aktivitu pro dvě děti a ti trenéři prostě netrénovali 1,5 hodiny denně, ale trénovali třeba, trénovali, v úzovkách trénovali. Ono to bylo tak, že vylezli na Kuzimskou horu a řekli dvou dětem, ať přijdou s bobama a půl hodiny se s tím věnovali, že si jezdili na bobek, ale prostě donutili ty děti nějakým pravidelným návykům, to znamená jednou týdně nebo dvakrát týdně něco dělat. Samozřejmě s tím rozvolňováním potom už to bylo malinko lepší, když ze dvou dětí jsme mohli mít 4, já už ani nevím, protože jsem dával dohromady, jaký to rozvolňování bylo a když jsem tvořil tu tabulku, tak my jsme rozvolňovali tak, že jsme šli 2, 4, 6 a pak jsme šli znovu na 4 třeba. Jo. Takže ještě jednou a dovolím si opravdu smeknout před trenéry, upřímně řečeno asi všech kuzimských sportovních klubů, který se věnovali v době covidu dětem, protože napříč Kuzimi jsem viděl nejenom házenkáře, jak to fungovalo v době covidu a přiznám se, neuměl jsem si to představit, ale jde to, když se chce, tak to jde, ale stojí to strašně moc sil a strašně moc energie. A ve své podstatě děkuji rodičům, kteří nám v tomto nějakým způsobem pomohli a v podstatě děti, tak jak jste řekl na začátku, nikdy neodkládali, ba naopak nám je přivezli a v podstatě tu aktivitu s nima dělali. Tady je nějaká spolupráce s jinými vesnicemi, třeba ze Sokolem Kynice, jestli máte něco, s Malostovicemi. My spolupracujeme se školami. Hlavně se školami. S okolních obcí a tam se nám rekrutují vlastně děti do těch nejmenších kategorií. Máme rozjetou školní ligu a ve své podstatě děti, které se vyzkouší házenou ve školních ligách, tedy Lipůvka, Drásov, Svinošice, můžeme jmenovat dál, tak v podstatě pak jdou doházené a zkouší si kručky házené, buď zůstanou nebo nezůstanou, ale vzhledem k tomu, že ta mini házená kromě loňského roku se opravdu hraje jako školní liga. Je to několik pátků, mám pocit, že to jsou 4 až 6 pátků ve školním roce, kdy společně s učiteli a našimi trenéry v podstatě u nás na sportovní hale tráví celé dopoledne. Máme opravdu tu výhodu, že sportovní hala se dneska dá rozdělit na 3 části, takže my v té době, kdy jsme nebyli v podstatě limitováni kapacitou, tak se nám tady sešlo až 250 dětí ze škol, první až čtvrtá třída, což je úplně neuvěřitelný. A je to úspěch jak trenérů, který do těch škol chodí ze strany házené, tak i učitelů, kteří jsou zapáleni do té házené a do toho kroužku, který není úplně povinným školním předmětem. Já bych řekl jednu věc, postavila se tady nová velká hala, pěkná, postavila se zimní hala, je tady tělocvična na Jungmance, dvě jsou dole na Týršovce, jedna menší tělocvična je na Komendě na škole, další je na Sokolovně a sleduju to tady, tak když se bavím s trenérama tak a s funkcionářama, tak slyším nářky, že je to pořád málo. Pořád málo to je, samozřejmě jde o koordinaci. Pokud je zájem o sport takový, jaký je, dneska se tady za mnou pohybují děti, někde je
školka, někde první třída, někde čtvrtá třída. Pokud by sportovali všechny, tak samozřejmě je nedostatek. Ale opravdu já jsem trošku nad věcí a myslím si, že dneska kuřím je slušně sportovně vybavená zázemím a město sport jako takový podporuje, řekl bych, opravdu nad hranicí možností, protože já, co jezdím po republice, co by jako rozhodčí, tak musím říct, že takovýhle areál je málo kde. Co by jako správce sportovní haly, tak musím říct, že se nám do sportovní haly hlásí opravdu sportovci na i letní soustředění právě proto, že zde je takový areál, hokejová hala, atletický areál, venkovní hřiště, venkovní koupaliště, vnitřní koupaliště, wellness služby, posilovna, samozřejmě tato krásná nová sportovní hala, stále nová. A jediný deficit tady toho celého sportovního areálu, abych nebyl úplně takový optimista, i když bych rád, tak je samozřejmě ubytování, ale ze zkušeností, které mám, tak sportovci i přesto, že ubytování v Kuřimi není dostačující, tak pokud chtějí hotelový typ a jejich dost, tak dojíždí z Brna, protože opravdu ta sportovní stránka a to zázemí je na takový úrovni, na jednom místě, jako nikde v okolí. Je to tady všechno prakticky na pěťáku. Je to tak? A soutěže teda už chystáte zase? Soutěže chystáme na příští rok. My jsme v podstatě příprava proběhla i hned, jak jsme zjistili, že nám soutěže budou rušit. A bojujeme jako všichni ostatní a myslím si, že úspěšně, když se projdete tady po areále, jenom tady na stadionu, hokejovka, tato sportovní hala, wellness, atleťák, během pracovního týdne, tak si myslím, že ty děti jsou všude a chtějí sportovat, což je dobře, nechtějí doma sedět jenom u těch počítačů a možná už se těší do školy, jsou rádi ve škole, protože opravdu půl roku nebo tři čtvrtě roku zažili něco, co já si jako rodič neumím představit, teďka už části umím a neumím si to představit jako dítě. Prostě je hrozný a nepředstavitelný a tak jak historie se píše jenom jednou a možná já až budu jednou děda a moje dítě, které si teďka prochází základní školou, bude svým dětem, mým vnoučatům vykládat tuto dobu, doufám, už jenom jako historii. To asi nebudou chápat. Bude s úsměvem a budou jenom nevěřícně kroutit hlavou. Děkuju těm za rozhovor. Není zač, abych ještě jednou... A přeju vám všem, nejenom teda házenkářům, fotbalistům, hokejistům, krasobruslařům, plavcům, florbalistům, volejbalistům, všem, aby se vám dařilo, aby se nestalo něco takového nepříjemného jako loni a letos a abyste ty soutěže, které máte nachystané, dohráli zdárně, aby vám chodilo hodně dětí, abyste neměli žádné úrazy, aby ty děti chodilo co nejvíc. Díky a ještě se podívat, jak to tady probíhá. Takže tady máme mladé házenkáře, téměř ve svazáckém věku. Takže kluci, co ta házená? Chybělo vám to vůbec celkově? Sport? A co škola? Chyběla nebo nechyběla? Chyběla. Co? Chyběla? Jo? Zatím jsi v menšině, tak se musíš podřídit většině. Takže jste rádi, že teď můžete běhat normálně, skákat, sportovat. Takže těšíte se na soutěže? Jo. A mluvil jsem s panem Hanákem, tak mě říká, že prej bude v srpnu, koncem srpna zase ten Hardec Fest. Takže jednak budete hrát, že jo, samozřejmě, a pak půjdete večer, co? Na halu. Juchat, ne? No. Tak jo, kdy hrajete první zápasy? Co a co příští sobotu. Kde? Kde? Vezmíme ho tady. Jako doma, jo? Jo, vezmíme ho tady. V sobotu? V kolik hodin, nevíte? Ráno. Prosím? Asi ráno někdy tak. Nevím. Co byste řekli, že vás bych přišel natočit? Jo. No tak už teď jste mediální hvězdy, že jo? Ve sdělovacích prostředcích. Tak se na sebe můžete podívat, jo? Tak jo. Tak vám děkuju za rozhovor. Děcka, jak se vám to líbilo tady dneska? Super? Tak to je dobře, přijdete příště zás na nějakou akci? A co, budete hrát házeno, až budete větší? Jo, tak to je dobře.
Tak díka, na další akci. Tak, čau.